What the fuck? Tam stojíš? Přidáš to prosím, ať vám nemusí. Já bych stejně mohl. A jo, já jsem hodala. Pojď, ale si ty. Na raketku bičo, hodně mu to sem, bo. Čo, první udržení gem v zápase. Já mám rád umění. Tak jo, no. Out. No to je, vole! Já nemůžu mi prostě, ale nemůžu to, já nevím, prostě, jak jdem na ruku, ho. Thank you.
Ty vole. Okej. Out. Thank you, bro.